vítej v Cyber Academy od Trend Micro, na místě, kde se dozvíš, jak být na internetu v bezpečí a zároveň se bavit. V této epizodě se naučíš, jak na internetu chránit své soukromí a osobní informace. Pro připojení k internetu používáme mnoho zařízení. Je tolik aplikací, webových stránek a her, které zbožňujeme, protože nás tak baví a spousta z nich je zdarma. Ale všechny tyto aplikace a hry sbírají informace o tobě. Tvé jméno, hesla, fotky, záznamy o tom, na co klikneš, co sdílíš, sleduješ nebo vyhledáváš a i to, co říkáš ostatním. Tyto informace jsou soukromé a sdělují, kdo vlastně jsi. Všechno, co uděláš online, zůstane online navždy. I když to smažeš, bude o tom digitální záznam. Jak tedy můžeš mít jistotu, že určité věci zůstanou v soukromí a nedostanou se do nesprávných rukou? Inu je to jednoduché, potřebuješ dobře znát, jak soukromí chránit. Na internetu můžeš své soukromí chránit těmito čtyřmi snadnými způsoby. Za prvé, používej bezpečné aplikace. Vyhledávej aplikace a hry, které si dají práci s tím, aby ochránili tvé soukromí. Pokud nevíš, které to jsou, zeptej se dospělého, nebo se pusťte do online průzkumu společně. Za druhé, vždy si dobře rozmysli, co na internetu děláš a co sdílíš. Nenech se přimět ke sdílení osobních fotek nebo podrobností o sobě v aplikaci nebo hře, ať už tě přesvědčuje kdokoliv, třeba i kamarádi. A možná se s tím svěř rodičům nebo jinému dospělému. Za třetí, využívej nastavení soukromí ve všech aplikacích a hrách, které používáš. Pak jen lidé, které dobře znáš, uvidí, co děláš. V každé aplikaci najdeš nastavení, které má chránit tebe a tvé osobní informace. Požádej dospělého o pomoc, pokud si nejsi jistý, jak správně soukromí nastavit. Můžeš se také podívat na naši epizodu o bezpečí. Pamatuj si, že společnost, která aplikaci vlastní, vždy může najít vše, co v aplikaci děláš. Buď pozitivní a ohleduplný v tom, co děláš a říkáš online. Za čtvrté, chovej se k ostatním tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. Respektuj i jejich soukromí. Pokud nemáš svolení kamaráda, abys o něm něco sdílel, nezdílej to. Pamatuj si, tato pravidla k uchování soukromí online si můžeš osvojit i ty. Používej bezpečné aplikace. Dobře si předem promysli, co uděláš nebo nasdílíš na internetu. Používej nastavení soukromí. Respektuj soukromí ostatních. Teď už víš vše, co potřebuješ, aby se spustil do výzvy na téma soukromí. Zkus si náš kvíz na téma soukromí a pokud se chceš naučit víc o kyberbezpečnosti, sleduj další epizodu Cyber Academy od Trend Micro.